Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v tomto videjku se konečně podíváme na nový Battle Pass, respektive nový Battle Passový tank, uh, protože Blitz 9000, což je tenhle ten uh, v podstatě tej dá se říct, americký Hellcat, uh, předělaný na Metko, s tím, že je ten tank jako reálně docela špatný. Ale docela hodně jste mi psali, že, že opravdu chcete videjko tady na tenhle ten tank, na tenhle ten battle pass. Tak ho tady máte. Koukneme, koukneme na ten Battle Pass jako takový. Klasicky si řekneme, jestli se Battle Pass vyplatí, co za odměny v Battle Passu najdeme, jaký kamufláž tam najdeme, jaký tanky tam najdeme. A zahrajeme si pravděpodobně dvě naživo komentované bitvy tady s tímhle tím novým Battle Passovým tankem. Tak úplně nejjednodušší bude, když se podíváme tady do novinek na. Na novinku, na novej Battle Pass, který já tady teda klasicky nemůžu najít. a um, Ta novinka tady prostě není. Uh, ta novinka tady prostě není s tím novým Battle Passem. Uh, to je jedno. V Battle Passu uh, najdeme klasicky 80 úrovní, uh, v přepočtu to vychází na nějakých 4-5 milionů kreditů, CCA 3-4 tisíce goldů, uh, desítky násobků, ať už troj nebo pěti násobků. Uh, fríčka, a to je a prostě klasický Battle Pass. Už uh, tady máme v té hře Battle Passy v podstatě rok, takže to, tohle už nemusím si myslím uh, nějak vysvětlovat. Uh, Battle Pass stojí uh, klasicky 125 nebo 120 korun. Náleží na jaký platformě uh, kupujete. Uh, je to prostě 5, uh, 5 dolarů, 5 eček. Je, fakt to záleží na tom, na jaký platformě uh, kupujete. Jenom když už se bavíme o té o ceně toho uh, bedle Passu, tak mi tady jenom dovolte uh, pustit uh, maličkatý, kratinký sellout okínko. AppGallery si pro nás připravilo další promo akci s názvem Weekends z AppGallery. Nově, každý víkend, počínaje od pátečního večera do neděle, máte možnost v obchodě AppGallery na stránce VodB claimnout speciální slevový kupony na vaše nákupy. Jednoduše můžete ušetřit například 20% z ceny nového Battle Passu jenom díky pár kliknutím. V popisu tohoto videa najdete všechny potřební odkazy. V případě jakýkoliv dotazů směřujte na Discord App Gallery. Rychle vám tam odpoví a vysvětlí všechny vaše případné nejasnosti. Užijte si slevy a pokračujeme ve videu. V Battle Passu najdeme teda dva tanky, uh, první z nich je teda, nebo respektive takhle, druhý z nich je ten Blizz 9000, první je T40, T40 je čtyřkový uh, americký TD, který dřív bylo v Tech Tree, uh, vy co jste hráli hru před uh, osudným, Gamebreaking patchem 5.5, uh, tak si tenhle ten tank pamatujete, nebo ho pravděpodobně máte, uh, jedná se o docela dobrý čtyřkový TD, který dřív uh, mělo houfnici, která byla velmi podobná houfnici, co má Headster, uh, teďka aktuálně má na to, že t čtyřka má velmi dobrý šestkový dělo, Uh, 165 alfa, dobrá pene, je to v podstatě uh, dělo, co má, co má pitkovej Sherman, takže tenhle ten tank je docela dobrý, ale já předpokládám, že většina z vás takhle klikne a uh, promění ho na 100 goldů. Uh, to, proč tady dneska jsme, tak je uh, Blitz 9000. Uh, tenhle ten zajímavě vypadající tank, který uh, má takovou texturu, jako by byl kovový, v opravdu VGčku se daří uh, dělat jako vizuálně ty tanky uh, Začíná to fakt vypadat jako konečně mobilní hra roku 2021 a ne třeba 2008 uh, A máme tady krásný uh, machine gun Kanon uh, s laserem uh, Machine gun se odemyká na levelu 70 Tank uh, klasicky na levelu 35 uh, Takže pokud expíte. Uh, Hrajete, nebo no respektive, pokud hrajete hrajete mise, plníte mise, tak uh, byste vůbec neměli mít problém uh, se dostat na ten tank. A pokud hrajete trošku víc, případně denně splníte třeba všechny mise, tak uh, machine gun zadarmo. Ten tank vypadá potom zajímavě, je to taková. Uh, jako fakt to vypadá dobře, docela se mi to líbí. K tomuhle tomu tanku. Tenhle ten tank, za mě to je jeden z těch opravdu horších, nejli jeden z nejhorších battle passových tanků, protože. Ten tank nemá v podstatě absolutně vůbec nic. Uh, nemáte armor. Mm, co se pohyblivosti týče, tak tu taky nemáte úplně skvělou. Máte 58 maximálku, což je pěkný, ale přijde mi to furt jako nějak málo, co jenom 15, což je na metko docela, docela málo a vaše dělo je no řekl bych fakt špatný. Uh, máte sice jako super, super gold pené, máte 258 pené na hítu, což je na šestkový má to opravdu jako hrozně moc. To má třeba, třeba takový dragon, tak má 250. E, a to je sedmička. Takže má to úplně skvělou pene na goldech. E, 150 mm AP je taky docela v pohodě, ale e, 225 alfa, OK, dobrý. Dáváte trošku, trošku větší bomby než kromvelové, oxové a takový srandy. Ale 7,75 uh, reload, vy prostě nabíte skoro 8 sekund, máte se nějakých 17,50 DPMko A já s tím letím strojem, když jsem s ním hrál, uh, v, opravdu je toto DPMko extrémně malý uh, Nemáte k tomu ani 10 stupňů deprese, máte jenom 8, protože ono by se to mohlo zdát jako dost, ale uh, není to dost, prostě ten tank nemá žádnou z jeho vlastností jako natolik dobrou, aby ta jedna vlastnost dobrá kompenzovala všechny ty ostatní špatný, takže tenhle ten tank je za mě docela fakt jako, uh, řekl bych trash, mm, nemluvím o tom, že máte jenom 36 nábojů a hnedka první bitvu, co jsem s tím tankem hrál, tak jsem vystřílel 32 nebo 33 nábojů, zbyly mi 2, 3, 4 náboje tak nějak, já už te, ten tank už mám celá týden, nepamatuju si to přesně, ale... Uh, ta munice je opravdu hrozný problém. Uh, můžete vozit hodně APček, protože ty hýty jsou velmi silný a ne, nebudete je povětšinou potřebovat. Ale pokud s tím tanky budete hrát, tak sami sami se přesvědčíte o tom, že ten počet nábojů opravdu jako dokáže dělat problémy. Uh, co se vy vybavení týče, mám tady nabiják, vylepšenej pohonděla, vrtstab, obraný systém plus s dokanou montáž, nástroje vylepšená, vylepšenou. No prostě uh, engine boost a systém doručení uh, doplňků. Oběž drádla, ať trošku zlepším to DPM hrozný, a uh, samozřejmě vylepšený palivo. Uh, s tímhletím tankem mám myslím jenom jednu bitvu zatím, ale koukal jsem. dělal jsem si ryseč, koukal jsem na nějaký zahraniční uh, content blicu koukal jsem na Offpenjáš, jak ten tankem mesil a, a hrál na streamu několik větev, takže tam jsem si udělal uh, docela obrázek o tom, o tom, nebo takhle, uh, spíš se mi potvrdila ta moje teorie, že, uuu, uh, ok. Tohle to je, tohle to je hodně zajímavý. Tady tu animace, když, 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 jsem s tím tankem hrál, tak jsem neviděl. Tak tady ta animace, OK. To bylo hodně zajímavý. To bylo hodně zajímavý. Ty kráso. Uh, já přemýšlím, jestli ta, tady ta animace není triggernutá tím tím, tím machine gunem, protože, jak říkám, uh, když jsem ten tank hrál tu jednu bitvu, uh, tak jsem neměl ten kulomet, a když jsem koukal na jiný content maker, co ten tank hráli, tak ten kulomet taky neměli. A tady tu animaci na začátku té bitvy jsem ještě neviděl, takže dost pravděpodobně za to může právě t, uh, ten machine gun. A jestli jo? tak tenhle ten tančík uh, jako může být relativně trash, ale dostává určitě ohromně moc plusových bodů za za ten, za ten vzhled, za ten vizuál. Protože to vypadlo fakt pěkně, vypadlo to fakt pěkně. No, sučko, sučko, stovka vzadu kempí a vysvětlil me, že teda... Jsem píkoval špatně. No a takhle prostě ten tank můžete hrát. Máte, má, máte docela vysokou alfu, takže píkebu je naprosto ideální taktika strategie pro tenhle ten stroj. Uh, bohužel, bohužel, tak říkám, máte opravdu docela hodně špatný DPM. -ko. Třeba takový Arl tak mě reálně ustřílí. Uh, dost možná pravděpodobně mě teďka ten Arl i zabije. Nezabije, vykašlal se na mě, super. Tak já se pokusím tady ještě ujet. Nevím, jestli se mi to teda povede. Ideálně, abych nedostal ránu. se musím pokusit asi lívnout. Škoda. Zkusil jsem ránu do toho Crusader, kdyby náhodou ten bounce nul, pecka. No, uh, tady to nevypadá vůbec dobře. Vidíte, že jsem vystřílel nějakých kolik? Už 8 APček a pokud vystřelím jenom jako ještě jednou o malinku víc ran, tak mi dojdou ty APčka, takže já přemýšlím, jestli jako není ještě rozumnější vozit těch hitů ještě mí protože abyste potom nestraglovali, ale nabijete Golda a probijete Arla na vrchní plat, bez problému, ale uh, Bobíksek Bobík se pl sklonu hra a mi to teda vysvětlil Hyrule 0. mm. Uh, je to takový kontroverzní tank. Pokud tenhle ten tank, pokud už Blitz 9000 máte, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete nějaký váš názor, nebo nějaký váš insight na ten tank, jak se vám s ním hraje, co si o něm myslíte, jestli vám přijde dobrý, nebo jestli vám přijde špatný, protože když ho porovnám například s Agentem, že pro mě je osobně nejlepší Battle Pass tank, tak to je úplně neporovnatelný. Dáme ještě jednu bitvu, pokusím, pokusím, se si trošku spravit reputaci z té první hry a nastřílet aspoň nějakých takových, nevím, 18 2000 damage, což je, což je takový, standard pro mě v této metě na šestku. A uvidíme. Uh, doufám, že nás to mečne jako top tier, což se stalo, to je super. Jo, mm. To vypadá cool, tady ta animace vypadá, vypadá hodně cool uh, Je to teda 100% triggernutý tím, uh, tím uh, kulometem A je, ještě si všimněte, že ten kulomet míří tam, kam se koukáte kamerou Takhle když se podívám doprava, otočí se doprava, když doleva, otočí se doleva To je hodně cool, to se mi hodně líbí tohleto To vypadá úplně super, to vypadá úplně super To se mi opravdu líbí uh, Líbí se vám to? Když tak do komentářů mi hoďte názory, jestli se vám líbí tady ty vizuální srandy. Dosala, já jsem z toho upřímně fakt překvapen, já mám rád prostě hezký věci, takže, takže je taková ale drobnost. Uh, mi ten tank docela zlepší, nebo takhle mi v mých očích taková drobnost zlepší tomuhle tanku reputaci. Uh, když po výkonnostní stránce to není žádný zázrak, tak po té vizuální určitě. Tak Helket, což je v podstatě, když se když se na ty tanky podíváte, tak v podstatě Blitz 9000 vychází z Helketa. Prostě ta podoba tam je. Když Blitz 9000 líknul, tak si všichni mysleli, že bude v Battle Passu prostě první TDčko předělaný Helket, a ono to TDčko není, ono to je Metko. Je to ten Helket upravený, samozřejmě trošku. Máte vodu víc armoru než normální Helket, ale ta vizuální podoba tam prostě vychází ze Helketa. Tak, uh, já si zabiju toho Gargoyla. Teďka úplně bez problémů, ne, nerolnu ho, to je škoda. Super. A animáci kipujou. Takže já se, já se, dojedu pro nějaký damage, ještě mají naživu dvě šestkový heaveny, takže něja, tady nějaký damage určitě bude, KV2. Na kterou si musím dát pozor, protože ten by mě asi bez problémů probil, hečkem a to by fakt nebylo dobrý. Jako nemusel jsem se tady nechat trefit od toho KVS a to nebyl úplně nejchytřejší play, to uznávám. Ale tu KVS to mě nemá na ránu. A tohle je přesně, uh, jak jsem mluvil o té depresi. Máte 8 stupňů. 8 stupňů není málo, ale není to ani, ani jako vůbec nějak hodně. Takže uh, u těch amerických tanků, který prostě nesklopí těch 10, i když prostě ten do toho gameplay by to perfektně sedělo. Je to prostě je to prostě trošku škoda, že tomu nedali 10 stupňů. Myslím si, že by ten tank nebyl jako vůbec nějak OP ani nějak broken, naopak by byl jako o dost víc příjemně hratelnější. Ale vidíte, že takhle engagement 1v1 jedna jedna šestkový Eviny, tak jste schopni vyhrát díky pohyblivosti, což je pecka. A teďka umřel ten Blitz a jsem mrtvej, nejsem. Taká vědoujka, oh Tak tady jsem měl ultra štěstí, tady to ne, nebylo o ničem jiném než ultra štěstí, 2100 damage, 2200 něco damage a zbývá tam ještě Matilda Black Prince, od který jsem na ránu, ale budu si schopný do ní ještě nafarmit pravděpodobně nějaký damage, takže uh, tady najedu, krosuje vykřičníček, nevadí a už vidíte, že má, už mám jenom 6 APček, takže kdyby ta hra byla, teďka má nějaký, budeme mít nějaký 2500 damage, 2.7. Kdyby ta hra byla ještě delší, kdybych měl třeba 3,5 tisíce damage, tak už bych pak musel střílet hýty. S tím, že jich tam dáváte menší damage, takže pak potřebujete reálně, když střílíte goldy víc ran, na to, abyste dali stejný damage, uh, než kdyby se střílel standardní municí. To znamená, že jako fakt vám může ta munice docházet. Každopádně docela taková pěkná nadprůměrná hra, uh, jsem docela s tím výsledkem spokojený. Uh, tadyhle Kdybyste viděli jenom tady tu bitvu, tak mám pocit, že byste si řekli, že ten tank je docela v pohodě. A jako jo, ono, ono vlastně, jako to je pravda, ten tank je docela v pohodě. Uh, je zábavný, docela díky Alfie, ale mám strach, že docela často se vám bude stávat, že budete plakat na to DPM, že no prostě je tady o dost lepších uh, šestkových Battle pass tanků. Toto by byl Blitz 9000. Uh, já doufám, že se vám tady to videjko líbilo. Pokud jo, tak určitě hoďte palec nahoru. Uh, napište mi dolů do komentářů, jestli jste video koukli celý a jaký máte názor na tady ten Battle Pass, tady na tenhle ten tank, případně na té 40 případně prostě mi napište. Třeba jenom Ahoj Xero, protože to pomůže algoritmu, takže dopředu moc děkuju. Nezapomeňte čeknout na... Uh, jinak nezapomeňte se podívat do popisu uh, videa, na všechny potřebné odkazy, joiněte náš komunitní Discord server, dejte follow na Xero Instagramu a nezapomeňte mějte se podívat na moje shop na touchgit.cz a rovněž také chci poděkovat Goodlikeu za další Goodlike, -e, které mi poslali, moc krát děkuju, takže se podívejte na nejlepší český instantní kofeinový nápoj pro hráče, na streamu tomu říkáme instantní RNG, takže to čekněte. Mějte se pěkně a vidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím ahoj.